1. První, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá. První, druhá, třetí, přechod do tanga. Pohyb raz, 2, 3, 4. Změna nohy. 5, 6, 7, 8. Rotace a zdvih. Přechycení na celá záda. Krok, švih, póza. Vrátím, udělám volejo a krok. Raz, 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 5, 7. Raz, 3, 5, 7. Raz, 3, zdvih rotace. 5, 7. Raz, 3, 7. Raz. Hudba.